Dobrou chuť všem! O, okamžitě chci sníst všechny moje sladkosti! Wow! Páni, já chci taky! Teď si kousnu! No, tak tyhle! Hej! No fajn! A teď svezu starší babičky! Nestihnul jsem to! Ach jo! No dobrá! Ještě je tady kuchař už talíř! Opatrně! Tak tohle je poslední kapka. Já chci jíst! Hej, vy všichni, dáme si vízu a rychle. To už je lepší. Tak, udělejte mi tyhle sušenky. Sušenky, a jak se dělají? Babička je na to vždycky připravená. Klidně. Hned všechno bude. Pro začátek si udělám těsto. Vezmu si mouku. A rozbiju pár vajíček. Do svého těsta musím přidat trochu másla. Tak. A teď to zamíchám. Mám taky těsto. Je tak měkký. Teď ho musím rozválet. Tak, tu máš. Nech toho. Váleček se používá jinak. Takhle to vezmeš a vyválíš. A teďka vykrojím kolečka pomocí speciální formy. To vypadá sympaticky. Teď je dám na plech. Krása. A metočka jim pomůže udělat hezký vzor. A teď je šoupnu do trouby. To je banální. Co, oni už pečou sušenky? Musím si pospíšit. Vezmu si tenhle nůž na pizzu. To je dokonalý kruh. A teď si vezmu skytlsky. Posypuj mi svoji sušenku. No a teď ji dám upíst do trouby. Dám ji na maximální výkon, aby to bylo co nejrychlejší. Ty jsi šikouka, Lindo. Oj, myslím, že mé sušenky jsou hotové. Páni, jak krásně voní. Perfektní sušenky. Úplně normální sušenky, prosím vás. No, tady je moje chňapka, je na čas vydat sušenky. Všechny dílky mám na místě. Takže je čas je slepit mým domácím krémem. Stěny. Střecha. Teď ji musím ozdobit. A ozdobím taky zbytek domečku. Jasně, že jedlými dekoracemi. Wow, ani to je něco. Hej, kam to? To není pro tebe. O, Lindo, tam se ti něco pálí. To je tvoje sušenka. Ale ne, spálila se, ale proč? A tady jsou obyvatelé mého domečku. Takový malý miláčci. A teď se zmůčkují cukru. A domečku bude vypadat jako zimní pohádce. To koukáte, co? Prostě dokonalost. Kventine, je na čase to ochutnat. Páni, tolik sušenek. A co je tohle? Fuj, ani nemůžu zlomit. Ne, to radši jíst nebudu. No tohle už je padá líp. To je vůně. Páni jsou moc dobrý. Ty bych jedl klidně celý den. A co pak to tady máme? To je šílený. To je celá perníková chaloupka. A je tak dobrá. Prostě báječná. Pojď ke mně. Páni. Vítězí rozhodně šéfka. Kdo by o tom pochyboval? A teďka chci Coca-Colu. Zvládnete to? Co? Coca-Colu? Moc jí chci. No dobrá, máš to mít.
Babička jde na to. Levou zadní. Láhev kole už mám. No a je to. To kolo bych se sama dala. Nemůžu odolat. Chci pít kolu. Dám se do midlock. To je tak studená a dobrá. Miluju ji. Je vynikající. To se nedá si čím srovnat. Paráda. Ale ne. Já jsem ji celou vypila. Tak Lindo, bez paniky. Mám ještě plán B. Vezmu si čokoládu a rozpustím ji v kastrolu. To je ono. Teď. A to bolí. Moje ruce, moje ručičky. Zlato, co to děláš? Musíš si vzít rukavice. Tak už je opravdu lepší, díky, babi. Tak, teď si musím vzít láhev. Postavit rudý trichtýř. A nalít do ní čokoládu. A teď s ní rovnoměrně obalím celou láhev. A teďka bonbonky. Nejdou mi otevřít. Aha, děkuji, babičko. Tak to bude lepší. Skvělý. Teď je tam nasypu. Ta vaše kola vůbec není dobrá. Babička dělá všechno přírodní. A sama. Nejdřív se nasypá do láhe borůvky. A teď je zaliju medem. Dám ho tam hodně, aby zakryl všechny borůvky. Tak, to je ono. Babička je moc šikovná. Voila, můj nápoj je skoro hotový. Teď to musíme schladit. Dám to do lednice. A co mám mezi tím dělat? No jasně, úklid. Každá skoro musí být pryč. Nádhera, vypadá to, že na čase to vyndat. Skvěle, má to ideální teplotu. Vezmu si prázdnou láhev a bum! Rozdělím ji vejpůl. A teď si vezmu Nutellu. Jí zaliju spodní část lahve. A pak vrchní. Teď rozliju Nutellu tak, aby byla po celé láhvi. A plast ostradím. Jen se na to podívejte. To je krásná šláčka, co? Jí naplní spodní část. A nahoru dám čerstvé jahůdky. Další vrstva šlhačky. A zase jahody. Zase šlehačka. A navrch piškot. Dám to vrchní díl. A šéf schovám za štítek. Tohle je prostě mistrovské dílo. Babičko, to je fakt kola. Uj, já tam teďka taky dám etiketku. Tak a je to. Kventine, můžeš ochutnávat. Dobrou chuť. Wow, ani to slušení je tak různé. Začnu touhle. Wow, něco v ní je. Kijat. Jsem jako opravdový karatista. Páni, to jsou bombony. Čokoláda s M&M's. To byl fakt skvělý nápad. A co dělá babička? To mě zajímá. To je želé. Miluju ho. A je prostě mega výborný. No, a teď tahle kola. Tubíčko je tak těsný. Uj. Moment. To je Nutella. Fakt jo, mňam. Raději tu láhev rozfiknu. Je tam asi něco lahodného. Tyjo, jahody se šlehačkou. To je super. Chutná to jako dort. A kde je vítěz? Asi je to babička. Získala si mě. Jsem tak ráda. Pušu mňoučku. Dost bylo sladkého. Teď jsi špagety.
A rychle, moc se jich chci dát. A špagety? Jako vždycky, je to snadný. Špagety, a jak se dělají? Fajn. Uvařím špagety. A jak se tam nevejdou? Blindo, stačí takhle rozmístit po hrnci? Vem si lopatku. A až směknou, tak se tam snadno vejdou. Vidíš? Aha, jasný, chápu. To je chytrá holka. A já začnu pracovat na svém. Co se to děje? Těsto z obchodu? Ne, díky. Radši se udělám sama, protože jsem profesionál. Nasypu si mouku. Udělám do ní malou dírku. A rozbiju do ní dvě vajíčka. Teď trochu oleje. A můžu hnít těsto. Tak. To by se měli. A teď je musím hezky rozválet. Aby bylo krásně tenoučké. Dále ho posypu moukou. A rozkrájím ho na tenké nudličky. Tak a tyhle těstvenky teďka můžu uvařit. Jen ať si dělí pod pokličkou. A já se tím vrhnu na krevetky. Osmažíme na pánvi spolu s rajčátky a provencalskými bylinkami. Všechno to přidám ke svým špagetám. A jistě, že nezapomenu taky na sýr. Páni, to je úroveň, ale já nejsem o nic horší. Těstinu do sáčku. Tak. V růžku udělám malou dírku. Hlavní je se trefit. Povedlo se. A teď už jen těsto budu vymačkávat do vroucí vody. Těsto se okamžitě uvaří. Teď už jen zbývá dát na talíř. A nastrouhat sýr. Ten je moc dobrý. Babička taky ví něco o profesionální kuchyni, víš? Trochu to osolím. Babi, dáš mi taky sůl? Jasně, tady máš, Lindo. Díky. Ale ne. Víčko se otevřelo. Co jsem to udělala? Jak to někam můžu napravit? Radši to vyhodím. Toho Gunterovi nemůžu dát. Myslím, že mám nápad. Vezmu si svoji oblíbenou žíkačku Huba Buba. Ono vypadá jako špagety. A navrch naliju čokoládový syrup. A posypu bombonami M&M's. To je vítězná kombinace. To se opravdu povedlo. Kventine, doufám, že to bude chutnat. Dobrou chuť, maličký. Bydličku mám v ruce. Jsem ready ochutnávat. To jsou zajímavý nudle. Jsou dobrý. A co dělá šéfka? Co to je za věci? Fajn, ochutnám to. Wow, to je moc dobrý. Mňam. No dobrá, a teďka ochutnám špagety od Lindy. Tyjo, to je žvíkačka. Hustý, teďka nafouknu bublinu. Uj, praskla, to je zabava. Lindo, fakt super. Vyhráváš. Hurá, kdo je skvělý, já jsem skvělá. Tohle byla víza na Multidu. Líbila se ti? Podle mě to bylo hodně zábavný. Tak nám dej like a zase uvidíme v příštím videu. Ahoj!